něco vystalo jenom tak. Nic nevystává jenom tak. Víš proč? No protože jsou určité vysvětlující kroky. Osvětlí to, že nic není jenom tak. Když prolistuješ encyklopedii matematiky a dostaneš se těm pravděpodobnostem a kombinatorice a dostaneš se k pojmu náhoda, tak zjistíš, že matematika ti nevysvětluje náhodu jako vysvětlující je, ale jako průvodní jevy. Ty na základě určitých skutečností musíš provozovat důsledky daného rozhodnutí. Když hodíš kostkou, ty si můžeš dokonce vypočítat, jaká čísla padnou ve sportce. A přesně. A víš proč? Je to úplně jednoduché. A ty akorát bys potřeboval mít přístup, ty bys potřeboval mít přístup k těm koutům tam, ve kterých se vyjíždějou ty kuličky. A ty když budeš znát přesnou polohu těch kuliček, ale přesný odpor vzduchu, tak ty můžeš přesně vypočítat, jaká čísla padnou. Nemám nic. Je, to jsem všechno koupil. To tam do televize, ten má dobrou řeč. To je jednička. Ty nemusíš se na to, aby si získal čísla ve sportce a odkazovat na nějakou pravděpodobnost. Ty bys musel vsadit 1000 tiketů a více bys do toho vložil. Ty si můžeš přesně vypočítat, jaká čísla padnou, ale vzhledem k tomu, že ta místa jsou střežena. No, tam jsou prostě ti notáři, kteří to jistí, že to není dostupné všem, to je to jenom dostupné při tom přímém vysílání. To je dostupné, rozumíš? To prostě nic se není jenom náhodilosti, to, že padne 6. Brutální debil! To není náhoda, že padne 6. A to, že ty myslíš,